Zdravím vás z Plzně s naší pravidelnou autorubrikou s hráčem měsíce. Dnes to bude Roman Hubník z Plzně. Přivezli jsme mu toho krásného Mercedesa SLK. Auto má obsah 5,5 litru, dokáže stovku za 5 vteřin. Je to taková sekačka s motorem z Ferrari. Věřím, že si to Roman užije, takže pojďme na to. Užijem. Ty vole, to je fakt. Je to jako postel trošku. Ty vole, to je fakt. A co teda? Tak vyrážíme. Jako jedem, jo? Vyrážíme. To je zase něco novýho. Máte bod v čele, zatím náskok, pořád vedete tabulku, de facto máte titul pořád ve svých rukou, tak jak ty zatím vnímáš tu sezonu? Tak ono, já bych to rozdělil vlastně do té podzimní a do té jarní části, takže ono, vlastně z té podzimní části jsme urvali strašně moc bodů v lize a nepodařilo se nám vlastně postup z Evropské ligy, takže tam si myslím, že je to trošku zklamání, protože ta skupina byla hratelná a že si myslím, že šlo postoupit. A teďka vlastně v lize na jaře úplně optimální výkony nepodáváme, ale máme body, což je důležitý, ale je potřeba, aby jsme k tomu přidali i takovou tu herní pohodu, což si myslím, že nám teďka trošku chybí. No. Jak moc teďka vlastně zamávala s mužstvem změna trenéra? Je to určitý jakoby handicap směrem ke konci té sezóny, nebo naopak to může být velký impuls pro ten tým do těch posledních kol? Tak já si nemyslím, že by zamávala. Já myslím, že trenér z Nejbečka s Pavlem Urvátem jsou kvalitní trenéři a jsou tady s náma vlastně už nějakou dobu, takže já myslím, že nic moc se nezměnilo. Hráči v kabině je respektují, co si myslím, že je velice důležitý a jsou tam určitě nějaký herní prvky, který tam třeba Pavel Horvát se Zdeňkem Bečkou tam dávají do těch tréninků, takže já myslím, že na každý zápas se připravujeme podobně a říkám, těch zápasů už moc není, takže tam už ani moc zkoušet se nedá. Já teďka přeskočím od fotbalu k autům. Sedíme v Mercedesu, má to asi 5,5 litru obsah. Jseš ten typ, který třeba tyhle auta má rád, tohle typu, nebo spíš jsi na ty velký? Jsi velký hráč. No, já jsem spíš na ty větší, ale měl jsem i možnost jet v těch menších, ale já jsem vždycky říkal, že pro mě je to tak třeba na ten týden 14 dní se takhle vyřádit a mě to hrozně bavilo. Ale vždycky, když jedu na takovou tu další trasu, tak jsem rád, že mám vlastně velký auto. My teďka sedíme v autě, který nám poskytla značka Mototechna, respektive AA auto. Věděl jsi třeba ty, že prodávají takovýhle zánovní auta, nebo netušil jsi to? Ne, netušil. Určitě jsem to netušil. Je to pro mě novinka a teď už to vím. Kdyby jsi měl tipnout, kolik pobočky všechny Aček prodají aut, nebo kolik mají aut k dispozici, nějaký číslo, poradím ti, neříkej desítky ani stovky. Já bych řekl, že to je 5000 aut. 8, takže 8. Kousek. Chtěl jsem říct 10 000, ale říkám se. Trefil jsi to docela dobře. Co reprezentace? Je to ještě pro tebe kapitola, jak ty to vnímáš vůbec, jestli třeba tohle ještě to nějakým způsobem motivuje třeba? Ono vnímám to, že mě spousta lidí říká, že jsem tam mohl ještě být, ale já jsem se rozhodl vlastně kvůli synovi, protože já si beru vlastně malýho, když jsme hráli na podzim, tak v té repre pauze a jinak bych ho prakticky neviděl celý podzim, protože já, když vidím tady ty kluky, co jezdili na repre, tak oni to volno skoro vůbec neměli, takže
já jsem využil toho, že prostě můžu být aspoň třeba ten týden měsíci s tím synem a to je pro mě strašně důležitý a naopak vlastně si ještě odpočinu z těch pohárových zápasů z té ligy a takhle, takže ono to je jasný. Když vidím tu reprezentaci, tak člověk si ještě říká, že ještě bych tam mohl, nebo, ale já už jsem se takhle rozhodl a zatím si stojím a není to takový to, jak spousta hráčů se třeba rozhodlo a pak ještě se vrátilo a pak zase vlastně já to rozhodnutí jsem měl jednoznačný a zatím si stojím. Takhle, to je jakýsi takhle. Není to úplně. Chceš to stipnout? Jo, super. Myslím, že to asi vidět. Ty vole, tak teďka vyjíst, tak to bude. Ti dám berli nějakou. Ty vole, no, to tak. Romane, tak moc díky. Jo, nemoj za co.